Vítejte na Jurském kanále, kde si povídáme o tom, jak vypadala Země před miliony lety. Dnes se podíváme do svrchní křídy, konkrétně na skupinu tzv. Pachycephalosauridů. Jedná se o čeleď, spadající do infrařádu Pachycephalosauria, která ji doplňuje o menší množství hůře zařaditelných rodů. Společně s ceratopsidy tvoří tzv. Marginocephali, velkou skupinu ptakopánvých dinosaurů. Tolik k taxonomii, která vás určitě všechny strašně moc zajímá. Na pachycephalosauridech je ale velice zajímavá jejich stavba těla, kdy se na první pohled podobají spíš teropodům, ačkoliv jim jsou velmi vzdálení. V naprosté většině až na pár pochybných případů se jednalo o bíložravce. Rozměrově šlo o velice rozmanitou skupinu, někteří měřili méně než 1 metr. Největší z nich, Pachycephalosaurus vyomigensis, měřil až 5 metrů a vážil téměř půl tuny. Žil v USA na samém konci křídy. Z dalších druhů vyberu ještě starší a trochu menší druh Stegoceras validum, který žil také v Severní Americe zhruba před 74 miliony lety a na délku měřil přes 2 metry a vážil do 40 kg. Z asijských pachycephalosauridů vyberu druh Dilcephala gilmorei, který byl v zásadě mongolskou obdobou Stegocerase, a to jak rozměrově, tak časovým zařazením. Celkově však do této skupiny řadíme přes 20 druhů. Poznávacím znakem celé skupiny je zesílená lebka v oblasti temene. Z fosilí je zjevné, že sloužila k úderům, což je celkem běžné mezi savci, daleko méně ovšem mezi plazy. Už od roku 1955 se paleontologové pokoušeli popsat model, jak pachycephalosauridi bojovali údery svými hlavami. Vzhledem k rozměrům tehdejší megafauny apex predátorů byl i Pachycephalosaurus vyomigensis drobečkem. Údery hlavou jako forma obrany před predátory se tak zdá nepravděpodobná, protože by například Tyrannosaurovi jen těžko způsobil nějaké zranění. Pravděpodobnější je, že šlo o stádová zvířata, kde mezi sebou jedinci bojovali například v období páření. Pravděpodobně do sebe nabíhali ve vysokých rychlostech, těžko říct, jestli preferovali údery hlavami do sebe nebo cílili na měkkou tkání na boku a k čelním srážkám docházelo omylem. Novější výzkumy naznačují větší zapojení končetin do těchto rituálních soubojů. Rozborem zubů právě pachycephalosaurů došli někteří vědci k závěrům, že se mohlo jednat o všežravé zvíře. Nejběžnější přijímaná představa o těchto zvířatech je, že šlo o bíložravce pasoucí se ve stádech na nízké vegetaci, ovšem jejich případná všežravost, případně masožravost, by tuhle už tak podivnou skupinu dinosaurů udělá ještě zvláštnější. Každopádně já budu rád za like a odběr na Jurský kanál, pokud se chcete podívat na nějaké mé starší video, tak vám doporučuji třeba tohle o plakodontech.